information. To takový vlog. Necháš toho. Soustředí stranou bůl do 1.6.8. Každá 4 úzovky. Teď si děláme moje video. A vám to vidíte, ale to je moje video. Tohle je jeho video. Určitě doporučuju, doporučuju omrknout kanál. Jo, je toho určitě odběr. Odebírat, stačí to odebírat a nezapomeňte si zapnout notifikace, protože notifikace musíte všichni dostat. Tohle je jedno z mých nejlepších videí, když tak nejlepší. Nejvíc funny. Pak teďka budu na sračkách. No, takže velmi doporučuju omrknout. Mňam. No, takže to by bylo asi všechno tohle informačko. Informačko. Tak, please. Takže tohle by bylo všechno. A my se teda loučíme a čau.